Dobrý večer. Ahoj, pojďme ty nás. Čau, ako sa voláš a odkiaľ prichádzaš? Jmenuji se Michal Kunst a jsem ze Zlína. Jsi ze Zlína a přijel si nám ukázat, jaký talent, nebo talent na co? Operu, operní zpěv. Ke zpěvu jsem se dostal hlavně vůči mamince, která mě učí zpívat. A nemyslím si, že zpívám úplně nejlepší, úplně jako, ale nějaký ten střed tam bude. A opera nie je úplně taký žánr pre děti. Tebe to baví? Ano. Trénuju ve sklepě, protože sousedi nadávají, že tam mají moc velký rachot, takže musíme ve sklepě, no. Pro mě je to takový zážitek vždycky někde zpívat, takže já jsem z toho šťastný a mám to v sobě prostě. Můj největší sen je, aby zpíval v metropolitní opeře. Jsi připravený? Ano. Proto tvoj, taky. Tvoj, tvoj. Zlom vás. Dobrý den. Dobrý den. Ako sa voláš? Jmenuji se Michal Kunst. Je a tu by som sa zastavil. Michal Kunst, Kunst je po německý. Umění. Umenie. Máš velmi dobré jméno na zábavný priemysel. Děkuji. Michal Umění, to asi nemusíš dávat pseudonym. To stále dobrý takhle. Michal Umenie, koľko máš rokov? Mám 11 roků a jsem ze Zlína. Do ktorej triedy chodíš v základnej školy? Do 12. Mikuláša Alše na Podhoří. Dobrá informácia. Nebudem sa ťa pýtať, kde bývaš, lebo tu by som tiež všetko vykvákal. Čo bude spievať? Nesum dorma od Luciana Pavaroty. Není to málo, Antone Pavloviči, ako v 11 rokoch spievať Nesum dorma trošku? Ani bych moc neřekl. Vôbec. V věku já jsem si zpíval třeba ve sprše. Taky cvičíš takhle doma? No, ano, cvičím doma a učí mě moje maminka zpěv. Aha, a co sousedi? Nadávají. Tak jdeme na to. Malinko se bojím, ale věřím ti vlastně. Uvidíme. Děkuji. 11-ročný asi Nesum dormu nedá. No. To... pocit, že už nemůže nic přijít a pak mě tato soutěž vytrestá, protože prostě se to občas dějí věci, kterým nerozumím a nevím, že existují. Tady křičeli všichni zlatý buzzer. Už jeden zlatý buzzer pro operního zpěváka proběhnul, ale furt je tady šance, že tě můžou vybrat do finále diváci, takže nemusíš smutnit. To určitě, já si myslím, že to určitě. Protože ten výkon byl neuvěřitelný.
Já se k té mamince ještě jednou vrátím. Ona na tebe musí být tak pyšná. Máš ji tu? Jo, mám. Ona je pyšná. Vás musí vidět. Ona je riadně pyšná. Já. A taková krásná maminka. Gratulujeme, maminko. Já mám pro vás uměleckou, pro vaši dvojici mám uměleckou přezdívku. Měli byste se jmenovat Zlínští sklepmistři. Dobře, jsem rád, že jste tu, maminka, lebo mám chceme něco oznámit na 2, 1. Ano, ano, postupujete do dalšího kola. Je borec. Seš borec, seš normální borec a z boku, kdy ses nafouknul, tak jsi byl takhle veliký. Žabka veliká. V 11 letech takovejhle hrudník, teda to jsme tady ještě neměli.